Napadlo by vás, že v takhle krásné přírodě můžete narazit na toxické zbytky ze spalovny odpadů? Našli jsme je v lese u potoka poblíž téhle skládky na Liberecku. Nebo na této cyklostezce, která vede chráněnou krajinou oblastí Jizerské hory. Materiál nalezený na cyklostezce pocházel ze spalovny v Liberci, která směs strusky a toxického popílku prodává jako stavební materiál. I v prvním zmiňovaném případě jde s největší pravděpodobností o stejný zdroj. Zbytky po spalování odpadů obsahují řadu toxických látek, nebezpečných lidem i přírodě. Přesto české zákony za určitých podmínek umožňují je používat pro stavební účely. Spálením odpad nezmizí a nezmizí ani toxické látky, které zbytky po spalování obsahují. Neodsouvejme problémy s odpady na generaci našich dětí. Podporujme skutečná řešení. Investujme do předcházení vzniku odpadů a recyklace namísto do dalších spaloven. Nespaluj, recykluj.